Děti nemají základní hygienický návyky. Cože? Oni co můžeš, ty vole? Oni nevědějí, co to je mejci ruce po zádu. Ty jde, p***a, jeden za p***a, ty vole! Ale uklidni se! Ty vole! Vůbec, mi nevěděl, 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 dobře, jo? Jo, ne, výborně. Ty jsi užil? No. Jo, užil jsi? Ne. Za to p***a se lehko. Ne. Co jsi ne? Děti není tak, ne? Jo. Jo. Co to je tam? To je asi plíseň. Tyhle to nedám. Ty kráso. Prdo. Ty jsi taková kráva. No prdo, to taky špina. Neulepený celý kurva. Plíseň, všude, bordel, smrad prostě. Jsi věděla, jestli mám vzít tu vodku. Co bude zajímavější? No to nejde teda. No to je komedie. Já to vemu ručně. A ono to bude mokrý. Nahoru to dám, ale není to mokrý. A po něco dělám.